dělat nejvíce těch mistrovských prvků. Tak pojďme se podívat na Ukrajinku Vartlanovou. 19letá závodnice, která začínala s moderní gymnastikou v Moskvě. A pro sestavu s míčem si vybrala nezvykle dramatickou hudbu Roxanino Tango z muzikálu Moulin Rouge. Janika Vartlánová, 22. ve finále 4 boje na mistrovství světa. Taky sestava s míčem nespůsobila velice jistě. Viděli jsme tam při chytání i při prvcích obtížnosti v obratech pevné držení míče. Nicméně pracovala s ním velice jistě a viděli jsme tam i řadu trošku odlišných zase chytání, než jsme viděli předtím. Je dobře, že se to vše tak různě mění, že se neopakují všechny ty prvky a ta sestava měla vysokou úroveň.